Dámy a pánové, z Milana Peroutky bude Neo. Au. Nero. Neo teda, Neo. Mohl ne a jo. In this place, and she shines just like a star. And I swear I know her face. I just don't know who you are. Turn the music up in here. I still hear her loud and clear, like she's rather in my ear, telling me that she wants to. Milan Peroutka jako Neo! No teda výborný. Hele, Neo řekl, že všechny jeho písničky se zakládají na pravdě, na věcech, které se mu staly, tak jsem se schválně koukal na názvy těch písniček a vychází mi z toho i takový trochu příběh. Jakože So Sick, Money Can Buy It, Beautiful Monster, Closer, Why Does She Stay? Tak mi přijde, jakože So Sick, jako jemně blbě, že jo? Takže jasně, že nám to tady někdo přehnal s alkoholem, že jo? Money Can Buy It asi je před výplatou, takže asi na profesionálku nebudou peníze, že jo, samozřejmě. To znamená, že je tam potom Beautiful Monster, to je jasný, že jo. Je jako jistota, že jo, nejošklivější holka v sále. A potom samozřejmě ráno se divíme, Why Does She Stay? I vy? Milane, to bylo tak dobrý, že come closer. Come closer. Což? Come closer. Bude pusa? Bude Zlato, pusa? Ještě jednu věc tě naučím. V určitých chvílích se nemluví, v určitých chvílích se koná. Ježišmarja. No ne. Bylo to skvělý, dokonalý. To má z minulého týdne po Martě Isový tu pusu, takže se slíbala vlastně s ní trochu. Taky dobrý, no, to já ráda. No. Já jsem tohle spíš očekávala od Janka teda, tu pusu. Vážně. Tak no nevím. Dobrá, uvidíme, jestli se vám to budu držet palečky, Janku. Já nevím teda, jestli se ode mě očekává zrovna tohle, tak asi možná teďka všechny zklamu trochu, ale nemůžu si znát ten klobouk dolů.
Jenom tak trošku. No. Klobouk dolů, to bylo super. Díky. Peťo? Já jsem šťastný, že tato soutěž vždycky tím chapadlem vrhne prostě někam, kde jsou talentovaní lidi. Milane, já jsem vás neznal, máte obrovský talent. Víte, co udělejte dneska večer? Nasypte si bobkový list do postele. Víte, jak se mu říká jinak? Vavřín. Ale prosím vás, neusněte na něm. Děkuji. Předsedo? Já jsem normálně jsem viděl takovou, máme takovou jako partu fešáků, vysokých, krásných jako chlapů. A co tam teda děláš, Kubo? No právě a vždycky v pátek večer vždycky jdeme takhle ven do ulic si užít a tohle to nám zní v uších, tohle ta píseň. A ty normálně to tak vystřih tady, úplně lehce, hlavně lehce to vypadalo. To bylo tak, ale tak strašně dobrý. Milane, můj skřej oči vypadá neskutečný. To úplně bys dneska mohl do té naší party ACS, zdravím, do té naší party ACS hnedka zaplout. Krásný to bylo. Pusu! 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 Milan Perlouka! Nemám problém! Jako Neo! Nemám problém! Více videí zdarma na novaplus.cz.